Zdravím vás, vítejte u našeho videa na hru Titanfall. Tuto hru jste mohli zahlídnout u nás na streamu. Každopádně ne každý čeknul náš stream, ale uděláme si ještě takové krátké info v tomhletom našem videu a zahrajeme si určitě taky. Takže pustíme se do toho. Takže určitě v základu, myslím si, že na to, že to je beta, je to celkem solidní pařba. Když se mrkneme vlastně do vytvoření určitých skupin, co si můžete vytvořit vlastně do hry, tak tady máte tady tři druhy přednastavený. První je vlastně klasický Assault. Dvojkovej je Assassin, tuším. Ale ty obrázky jsou taky špatný. A trojkovej je Heavy Gunner. Každopádně tyhle klasy, že asi tak nejvíc hrajou Call of Duty 4, tak bych to přirovnal k tomu. Vlastně můžete si vytvářet a měnit vlastně primární zbraně, i když na to, že to je beta, tak jich tady moc není. Ale myslím si, že to se dá překousnout úplně v pohodě. Máte tady perky, vlastně který používáte při hraní. Tohle je zrovna vytvořená klása, kterou jsem dělal já. Mám tady v kitech, mám vlastně nastavený Doom Shield. To je vlastně, když váš Titan padá, tak ho chrání bariéra, aby ho nemohli ničit už nepřátelský vojáci. Takže to si myslím, že je celku dobrý. Parkour kit, k tomu asi nemusím nic říkat, prostě lepší odrážení se od stěn a tak. Cloak a frag grenade, asi klasika. Myslím si, že bychom se mohli podívat do ještě úpravy Titanů. Každopádně taky jsou tady na výběr tři. První je klasický, akorát že celku dosti velký rotačák. Ten je hned tady na tom prvním. Nebo na všech sakra. Ani nic. Nějak se to nemění. Takže máte 40 mm kanón. Rychlá střelba. Já teda spíš používám tenhle ten. Machine gun. Je to používám to radši proto, protože ty střely mají velkou explozi. Je to vlastně vystřelíte poblíž vojáka a ten arena efekt vlastně ho poškodí, ubere mu zdraví, je to tady na to lepší, si myslím. A vlastně tenhle ten raketomet, ten jsem ještě nepoužíval a přijde mi celkem zbytečný. Takže tohle se by bylo k těm titánům. Ještě teda ty kity, ty perky vlastně, taky si můžete nastavit. Ten electric smoke, ten jsem si nastavoval hlavně, protože ten electric smoke, myslím si, že je dobrý, protože vlastně titána můžete zneškodnit i tím, že se mu pověsíte na záda, tady v těle těch místech. A vlastně utrhnete mu tam část takového poklopu, který chrání vlastně ten ovládací panel. A vlastně můžete ho tím snadno zničit. A ten electric smoke vám pomůže to, že jestli ten pilot vlastně v tom dýmu je, tak ho zabije potom ten výboj. Takže to si myslím, že je dobrý. Ale zase nemáte ten štít, který pobere vlastně ty projektily veškerý, který letí na vás. Ale to si myslím, že to se dá oželit. Každopádně pustíme se už do hraní. Já hraju vlastně hned tuhle tu první možnost, to je klasický team deathmatch. Doufám, že to nebude dlouho hledat. Přijde mi tady ta hra, že je strašně rychlá, strašně rychlý ovládání. Každopádně v průběhu hraní si na to tak nějak zvyknete a nepřijde vám to. Ale pro mě jakožto začátečníka, který to hraje opravdu pár hodinek, tak si myslím, že to je fakt hodně rychlý.
Nyní to je 13. level, už se blížím ke konci, protože v betě je 14 level max. Každopádně proti nám je celkem nabušený tým. Doufám, že by tam mohla být nějaká lamka, ale tak uvidíme. Level nedělá všechno. A co bychom ještě mohli změnit? Třeba napadá mě to, že vlastně když hrajete za asasína, což je vlastně strašně rychle běhající voják, je těžký ho zaměřit. Je to, že vlastně máte možnost vzít si pistoli, která automaticky zaměří člověka v určitém perimetru a vlastně vám stačí jenom zmáčknout myš a střílíte. Je to tak, že na obyčejný NPCčko, který tady s váma běhá, to míří okamžitě, ale na hráče musíte chvíli zaměřit. To je dobrý, že jsem nakousnul vlastně ty NPCčka tady v této hře. Máte nejenom klasický hráče, ale i NPCčka, ze kterých můžete dostat XPčka a nějaký ty bodíky. Tak já si vezmu tuhle tu moji vytvořenou klásu a na Titana taky. A strašně se mi líbí, že tady ta hra využívá i takových těch parkourových prvků. Tady vidíte náš tým. Tak jdeme na ně. A hlavně ten začátek, ten je opravdu epický. Prostě vidíte, skočíte z lodí a jdete na ně. Tak jdeme se na ně mrknout. Tak, tady hned konci ukážeme jaký parkouristický prvek krásně. Ještě ty vlastně podpůrné rakety, které máte na zádech, tomu přidělej krásnou rychlost. Můžete se takhle odrazit ještě kousíček dál. Vidíte, pod kvéčkem klouka zmizíte. Nejste teda naprosto neviditelný, jste průhledný, takže trošičku vidět jste. Oh. Ale dorazili ho, takže paráda. Hnedko nebo jednoho míň. Tam někdo byl, mrkneme se po něm. Ježiš, tak si mě obešel krásně, tam ještě akorát NPCčka. No nic, jdeme dál. No a challenge aspoň, že tak, když už nic. Vpravo můžete vidět, za jaký čas se nám nabije titán. A sundali ho. Tam ještě, fuj, jsem myslel, že to byl enemáč. Chudáci. Ale co, nemají se tam dostat. Jo, odkáč, sakra. Ježíš Maria, oni ho tam pustili tam nahoru. Za kempence. No nic, půjdeme si pro něj. Co bychom ještě tak nějak mohli zmínit? Hraje se vlevo dole, vidíte body, hraje se. No nic, radši se takhle. Tak, ježíš, to není náš titán. Pěkný, no, tak jsme u té cesty. No, tak ten nás dobře vyhavil. Levo dole vidíte body, hraje se tuším celkově na 250 bodů. Zatím pěkně dostáváme. Ale snad se nám povede nějak trošku aspoň něco zahrát. Jestli se povede, tak vám. Jo, takhle přímo mu lezete na záda, uděláte crit a rubete. Jsem myslel, že ho nedostanu. Utíkej! Oh, ten po nás jde, ten nás chce. No nic, schováme se do podzemí rychle. No, titán, náš titán je ready. Tak si najdeme nějaký místečko. Dostáváme na prdel, no to já vím, jenomže jak z toho ven, jo. Tak třeba sem to zvládám. Každopádně úplně epický přílet. Náho. A nastupování do Titana úplně jaký.
parádní. Vlastně máte x možností, jak můžete nastoupit. Sakra, nevyrazili jsme úplně všechny, ale uvidíme, co tam ještě. Pěkný, no, tak tohle to jsem zrovna nechtěl, myslel jsem. No, aspoň že tak. Evakuace si myslím, že nás teď trošku zachránila. Někam rychle musíme utíct, myslím si, že na střeše. Ježišmarja, to jsem zrovna nechtěl, vezmeme anti. Pěkný, no, tak nás dorazil dobře. No, chvíli nevěděl, ale než jsem vytáhl zbraní, kde vůbec je. No, je to vidět. 14. levely, už vědějí, co dělají oproti těm našim hráčům. No, ale tak nevadí. Snad to ještě nějak dopadne, mrkneme se i někam dál. Rychle jít od titána, nebo nás rozseká. Pojď, utíkej. Sakra, už jsem myslel, že to dostanu. Pěkný, no. Tak už jsme prohráli. Říkám, 250 budů, je to chvilinka. A co se mi ještě tady dá líbí na této hře? Vlastně máte možnost utíct a zachránit se. Což mě přijde jako dobrý nápad, jenomže mi se to zase nepovedlo, protože nevím. Strašně rychlá kadence, strašně rychle na prdel jsem dostal, ale nevadí. Můžete se zachránit tím, že za určitou dobu pro vás přijde loď a pokud ji enemácký tým nezničí, tak vlastně můžete utíct a zachránit se. Ale to, že utečete, je při takovýmhle našlapaným týmu, jaký mají, celkem malá šance. Protože tu loď opravdu není zrovna dvakrát těžký zničit, ale těmhletím řízkům se to zrovna povedlo. Naštěstí enemáčský tým neměl moc titánů, protože titáni tu loď opravdu zničí hnedkon. Teď se teda nedařilo. No. Hrůza děsa bída. Ale myslím si, že na ukázku to není špatný. Každopádně je to samozřejmě beta, ale trošku mě mrzí, že tady v tomto, nevím jak teda jsou na tom ostatní mody, ale v tomhle tom Team Deathmatchi jsou pouze dvě mapy. A to mě tak trošku mrzí, ale to se určitě ještě změní. Krása, challenge máme taky nějaký odbitý. Proč ne? Tak. Každopádně, co jsem třeba ještě nezmínil, zapřemýšlím. Co by stálo za zmínku. Líbí se mi na tom to, že vlastně jak strašně rychle se tady ta hra děje, že na nějaký to kempení na jednom místečku moc není čas, protože ten dotyčný si vás najde a ať kempíte kdekoliv, tak vlastně s těma možnostma, který máte, se prostě pro vás dostane a zrasí vás, že jo. Ta klouka, ta si myslím, že to je dobrá vychytávka. Vlastně když potřebujete utíct třeba před titánem nebo někde se rychle schovat, že to je dobrý, ale jak jste viděli, tak prostě klasický hráč, který má nějaký řízek, akorát si pustil mikrofon, doufám, že to nebude nějak dlouho trvat. Někdy se tady najdou takový hráči, který to opravdu o tím akorát kazají, ale abych to dořekl. Ta klouka, když takhle potřebujete utíct, je to dobrá vychytávka, ale prostě klasický hráč, když se na vás zaměří, tak nemáte šanci, že jo, na nějakou bezprostřední blízkost. Mrknem se na město. Jak to teďkom půjde? Doufám, že to bude lepší, protože teďkom nedařilo se, štěstíčko nebylo. Tak uvidíme. Každopádně líbí se mi ještě dál, jsou
Dál se mi líbí milí ataky. Milí ataky opravdu jsou hodně dobrý. A ten epický začátek, který tady ta hra má, to je paráda. Tak, asi klasický začátek, kudy chodím vždycky. Vyparkurujeme tady trošku zeď. Tak. A kam já vlastně takhle? Takhle se dostávám, je tady ta střecha. Protože tamhle, jak mířím, se respawnuje animácký tým. A tak vždycky se zaměřím tady na tu stříčku. Odkud potom je opravdu vidět hodně daleko. Mrknem se, jestli je. Ty krávo. Oh. Nějaký zakempenec přímo na respawnu. Vůbec se s náma teda nemazlil. Ale tak doufám, že tam ještě, protože pro něj si dojdu. Aspoň, že nějaký NPCčko jsme trošku zničili. No, tak granát nám moc nepomohl, ale... Ale máme tady. Tak co, sakra. Tady bysme. Ty vole, odkaď, dobře. Tak ten nás teďkon zachránil. Ten nás tam dobře vysypal. Mrkneme se sem. Tak, dáme si kamufláž radši. Protože jak tak vidíte tady opravdu. No, teď se mi to teda nepovedlo. Jsem zrovna moc dopadnout nechtěl. Ale koukám tady s těma titánama se to... Škoda, už jsem se mu chystal, že mu skáknu na hrob a trošku ho poničím, tamhle je ale další. Takže počkáme na kamufláž a jdem se za ním podívat. Ale je, tak zrovna smouku nechci. Koukám, to má dobrý, dlouhý, trvající efekt. Koukám, tak zatím jsme toho moc neudělali. Koukám za náma zase nějaký všivák. Tak kde ty lidi kempy? Ty jsou snad jenom na spawnu u nich. Nic, nechám si poslat toho titána. Tak, pojď, chlapče. Uvidíme, jak se na nás budou tvářit teďkon. Tady někde byl ten... zakempenec. Uvidíme. Doufám, že se rychle nabijou rakety. Už jsme ho teda krásně naroubali. Tak, aspoň že tak. Už to zbrzdíme. Tady toho blbečka bychom mohli spražit. Tady ale někam utek. A teď nás pražili spíš oni. Takže já bych to viděl na rychlou zdrhačku někam pryč. Ale zatím na ty... Zatím vedeme na body aspoň. Když už nic jiného.
Ale ty titáni jejich. Ten nás viděl. Tak, ale má nás na zádech. To není dobrý, ale snad jsme se zachránili. Kdyby o nás nemuseli vědět. Počkám zase na klouku, protože... Ale má nás zase na zádech. Takže Kejmo. Všude nemácký titání. Není zrovna dvakrát dobrý. Nikde nevidím ani jejich NPCčka. Nic, počkáme na našeho chlapce. A celkem musím říct, že nás dotahujou. Jdeme se podívat na ně. Jednoho bychom měli. Mrkneme se, co tam máme dál. Oh, nestihl víc. Paráda. A tenhle to se mi vůbec nelíbí, že po nás někdo jde. Soudil bych podle těch typů, co máme. Tak, ale zabili jsme ho. Oh. Aspoň, že vítězství teďkon. Rychle antitank vyponu. Mrknem se po něm. Tak, to jsme krásně zbyli. Ještě nějakýho uvidíme. Neuvidíme, tak přepneme zpátky na naší primárku. Tamhle nepřátelský tým má tu lodičku, o který jsem říkal, nebo mluvil. Vlastně máte šanci na útěk, ale naštěstí teda ta loď ještě jim tam nepřistála. Takže máme šanci nedovolit jim unik. Vidíte, vlastně tohle to by se možná mohlo stihnout. Krásně. První hra teda nic moc, druhá se už trošku jedla, i když to skóre taky není nejlepší. Ale myslím si, že to, co jsem chtěl, tak jsem vám předvedl. Vlastně je to opravdu rychle zamířit, rychle vystřelit, utíct, zdekovat se. Žádný extrémní hraní si na hrdinu. Prostě titánům se radši vyhnou. Trošku si poutíct, pak ho zase jít otravovat. Takhle si myslím, že to není špatný styl hraní. Teda aspoň pro mě, každý určitě vám neříkám, abyste to takhle hráli i vy. Ale myslím si, že tohleto není špatný styl hraní. A celkově mně to přijde jako dobrá hra. Myslím si, že až to bude v plný verzi, že to bude opravdu nářez. Tohle je přece jenom zatím beta, nejsou tady všechny zbraně, nejsou tady všechny vychytávky. Takže... Zatím pro mě to má celkem vysoké hodnocení, jsem z toho nadšenej. A uvidím, jak se to vyvine v plném díle, nebo v plné verzi, takhle. Každopádně doufám, že se to líbilo, že jste našli nějaký odpovědi na otázky, které jste měli. A každopádně zase mějte se v dalším díle. Čus!